Také občerstvení letadlo na dálnici D10 u Bakova nad Jizerou se těší na novou letní sezonu. Větších změn v areálu nebylo třeba, nicméně majitel přeci jen několik novinek pro rodiny s dětmi připravil. Během chvil, kdy si rodiče budou vychutnávat oblíbenou kávu nebo jiné občerstvení, mohou děti zavítat do nově přistavené limuzíny, která bude právě na letní sezonu připravena. Jedná se o 9 metrů dlouhý Lincoln z roku 2000. Změna se udála také v tramvajích, kde jsou nové herní prvky. Opět tak, aby rodiče dobře viděli na své ratolesti. Děti dále ocení nový kolotoč, jehož zprovoznění se nyní chystá. Zavítat ovšem mohou na krásné hřiště a vyzkoušet své dovednosti na nejrůznějších prolézačkách. Úplně všichni ocení více zmrzliny. Na výběr tu bude až 8 druhů. My vám kromě kávy doporučíme také ledové frapé, které v letních měsících rovněž osvěží. Zastavte se na odpočívadle dálnice D10, dopřejte si chvíle pohody a potěšte své děti. Krásné jaro i léto vám přeje občerstvení letadlo a Rádio MB.